Zdeňku, jak se ti běželo? No tak upřímně řečeno, bylo to strašně těžký, protože jsem naposledy stál na běžkách loni při prvním ročníku a 62 roku na krku, to už je taky znát. Nicméně musím říct, že ta trať je nádherná, ta příroda je fantastická, prostě pohled tamhle ze zhora na to údolí tady Nový Pece, to stálo za tu dřinu. Takže myslíš, že pořadat tedy lidé v čele s tebou to připravili dobře? No tak trať byla připravená tady místními a bez zesporu velmi dobře připravená. To samotné prostředí toho Šumavského národního parku, ty Šumavy, je nádherný. Prostě já mám rád tady tu přírodu, takže pokud tam byly nějaké drobnosti, že občas někde nějaká dravička vyčouhla, protože toho sněhu letos bylo opravdu málo, to je naprosto bezvýznamný. Já si myslím, že byli všichni spokojení, já teda určitě ano. Myslíš, že Šumavě to škodí nebo prospívá, když tímto způsobem ožije? Pane bože, samozřejmě, že to prospívá. Já už jsem tady dneska několikrát říkal, že my vlastně tady navazujeme na tradice, které vznikly před 121 roky, se tady začalo lyžovat. Tady byly tři skokanské můstky do druhé světové války, sem jezdili stovky lyžařů, německý klub, český klub z Českých Budějovic, Šumava do druhé světové války, tady to na Tanová pec, to bylo centrum lyžování po Krkonoších asi druhý v Československu nebo v Rakousku, Hersku, takže já si myslím, že to sem patří a budu to tady žít. Tak díky za rozhovor.